Kristiana. Dovolte, aby som vás v mene Bratislavského klubu spoločnosti Prometheus privítal na dnešnom našom stretnutí. Na toto naše stretnutie sme pozvali nášho hostia z Českej republiky, publicistu, spisovateľku a verejnú aktivistku pani Lenku Procházkovou. Odovzdávam teda slovo predsedovi spoločnosti Prometheus, doktorovi Romanovi Radeckému. Dobrý deň, vážení priatelia. Som veľmi rád, že sa môžeme stretnúť na tomto podujatí spoločnosti Prometheus, Združenia svetských humanistov, čo je v preklade občianske združenie, ktoré obhajuje záujmy občanov bez náboženského vyznania Slovenskej republiky. Táto spoločnosť vznikla 9. marca 1990. To znamená, tento rok už máme 20. rokov našej činnosti za sebou. Začalo 24. A čo je možno zaujímavé, práve preto, že tu pôsobíme tak dlhodobo, tak nás nenariete v registri občianskych družení, ktoré registruje ministerstvo vnútra, pretože tam sú len tie združenia, ktoré vznikli po registrácii, po prijatí zákona 83/1990 na území Slovenska. My sme vznikli pred prijatím tohto zákona, preto sme v registri občianskych združení s predĺženou činnosťou. Preto máme všetky problémy pri registrácii na 2%, pretože nás v registri občianskych združení nebude nájsť. Musím ukazovať na vlastne nájdu, ktorú registrujem. Hovorím to len preto, pretože naša spoločnosť pôsobí vyslovene z vlastných finančných prostriedkov, členských, príspevkov a zdarov, ktoré nám dávajú naši spoluobčania. A súčasne z 2% zdaní, čiže zasignovaný na ne, tak ako jeden z možných modelov financovania cirkvi a náboženských spoločností, ktorý sa pripravuje. Tento termín sa blíži pre podnikateľov, je to 31. marec, kedy musíme podať aj priznanie. Pre zamestnancov je to 30. apríl. A preto by sme veľmi privítali, keby ste tí, ktorí môžete, mať na to právo, aj po ukázaných 2% svojich daní podporili naše aktivity. Naše aktivity sú zamerané prioritne na to, aby sme ukázali, že prirodzenou súčasťou spoločnosti sú občania s nenáboženským náhľadom na svet, ktorí majú rovnaké práva a rovnaké povinnosti ako všetci ostatní. Žiaľ, legislatíva v Slovenskej republike v zásade občanov bez náboženského vyznania nepozná a neregistruje, tak ako sa vedel aj pán minister kultúry Krajcer, ktorý povedal, že naše právo takých občanov nepozná. Nemá pravdu, pretože súčasťou nášho práva je aj Všeobecná deklarácia ľudských práv, ktorá hovorí o práve byť bez náboženského vyznania, filozofický názor poznania sveta. Ale je pravdou na druhej strane to, že štát registruje len cirkvi a náboženské spoločnosti, ktorým poskytuje dotáciu na svoju činnosť a ktorým v 93. roku prijatím zákona navrátil majetok, čo potvrdil aj novú novelizáciu zákona v roku 2005. A aj mobilizáciu zákona v roku 2009, čiže by bolo 3 reštitúcie cirkevného majetku na rozdiel proti reštitúcii, ktorá voči občanom bola len 11 rokov. Sme v situácii, kedy je potrebné poučiť sa aj zo skúseností v našich okolitých štátoch a preto sme veľmi radi, že pani Procházková prišla medzi nás a môže nás oboznámiť s jej videním situácie v Českej republike, pretože sú to naši prirodzení partneri, s ktorými sme boli 70 rokov v jednom štáte, užívali sme jedno právo, mali sme jedno právo na vzťahov a myslím si, že je veľa vecí, ktoré sú pre nás inšpiratívne. Preto si myslím, že
tak, že počet obyvatelů, který se hlásí a dělá ženský návrh na svět, jednoznačně potvrdil většinovou preferenciu a stoupol na 16%, čo se už blíží skoro sociologicky potvrzovaným údajem, že na Slovensku je minimálně 22 až 25% občanov bez náboženského vyznania, čiže ľudí, ktorí majú iný ako náboženský náhľad na svet. Pretože však otázka v štítaní obyvateľov bola postavená tak, ako bola postavená, to znamená, že ona zaradila do kategórie náboženského vyznania, do podrubníky bez vyznania a na otázku, aké máte viere vyznanie, sme dávali odpoveď, k akej cirkvi sa hlásime. Už len samotná táto manipulácia v spôsobe grafického spracovania vedú k tomu, že sa prihlásilo toľko ľudí, ktorí sa prihlásili. Myslím si ale, že práve našou kampaňou sa podarilo dosiahnuť výsledok lepší, pretože sme jediná progresívne rastúca skupina od roku 1990 v rámci ščítania projektov. Vydávame internetový časopis Prometeus pre občiansku spoločnosť a humanizmus, ktorý vychádza žiaľ len v elektronickej podobe a môžete sa s ním oznámiť na našej webovskej stránke. Verím, že budú tam pre vás témy a informácie, ktoré sú veľmi zaujímavé. V každom prípade si ale myslím, že ste neprišli preto, aby ste počúvali mňa, ale nášho hostia, pani Procházkovú z Českej republiky, a preto sa vám ospravedlňujem, ak som urobil dlhý úvod, jestli vám to nevadí, tak já budu sedět, protože budu taky číst občas papíry. Především bych chtěla poděkovat společnosti Prometeus za pozvání do Bratislavy. Přijďte už jde ráno, protože jsem tady strávila krásné 4 roky života, ale tedy 2003 až 7, kdy jsem byla kulturní ataše na České ambasádě. A v tomto zrcadlovém sále jsem byla mnohokrát v té době na různých koncertech a přednáškách, recepcích. A samozřejmě mě nenapadlo, že jednou se budu já pozvaná jako host. Takže si to opravdu užívám. To dnešní téma, s kterým jsem přijela, jsou takzvané církevní restituce. Jistě víte, co se stalo v posledním roce, ale já bych vám aspoň stručně řekla celou tu historii, jak to vznikalo. Zpočátku rukou společnou Československou, ještě federálním shromáždění, kdy hned na počátku roku 1990 byl odhlasován takzvaný výčtový zákon. To byl zákon, který církev katolická měla dopředu připravený, protože ve velmi krátkém čase ho předložila. A v jednotlivých položkách, kterých bylo asi 170, tam byly vyčísleny objekty, které získává takzvaně zpátky. Jednalo se především o obrovské komplexy klášterů a dalších budov duchovní hodnoty. Protože tam byly samozřejmě i slovenské, které v té době byly teda také vráceny. V té době jsme to všichni hodnotili jako velmi pozitivní záležitost, protože v době normalizace jsme s církví dost spolupracovali, především s těmi členy tajně vysvěcenými, kteří byli odvážní a pomáhali nám vydávat samizdaty a podobně. Je zvláštní, že právě tito lidé po revoluci nenašli společnou řeč s oficiální římskokatolickou církví. Čili po těch výčtových zákonech, on byl ten zákon novelizován o rok později, kdy byly vráceny tyto komplexy, se do Čech a zřejmě i na Slovensko začaly stěhovat řády ze zahraničí a začaly obsazovat tyto budovy.
Některé budovy byly problém, snahu jediné ve špatném, ale je pravda, že stát jim to pomáhá opravit. Dál budu už mluvit jenom tedy o České republice. Kardinál Tomášek před svou smrtí řekl úžasnou větu, že velice děkuje za tento obrovský dar katolické církvi a že nic dalšího už žádat nebudou. Pak bohužel zemřel. Je to člověk, který má naši úctu do dneška. Jeho následovníci pomalu začali nároky požadovat a celá ta věc samozřejmě souvisela s tím, v jakém složení je parlament a kdo právě vládne. Takže v době, kdy premiér byl Václav Klaus, který na tyto požadavky příliš neslyšel, tak tehdejší arcibiskup Vlk psal do Vatikánu velmi rozhořčené dopisy a stále se snažil premiérovo snad myslel změnit. To se mu příliš nedařilo. A takzvaný sarajevský atentát, který proběhl v roce 1997 na podzim, souvisel s církevními restitucemi. Jak víte, tak to provedli Ruml a Lux, což Ruml byl český katolík a Lux byl předseda lidovecké strany. A pan premiér Klaus byl odstoupen. Následovala úřednická vláda Josefa Tušovského, který bez souhlasu parlamentu, čili on ho ani neoslovil, exekutivně vydal církvi mnoho objektů, nemáme přesné informace, je to něco kolem 2000 objektů, které jim dal, aniž by se ptal parlamentu. Tehdy jsem poprvé v životě psala trestní oznámení na premiéra. Jela jsem s advokátem Alešem Pejchalem do Brna, kde jsme to podali na nejvyšším státním zastupitelství. Policie mi pak poslala přípis, že to není trestný čin, nicméně premiér s tím aspoň přestal. Pak následovala vláda Miloše Zemana, který církvi nedal nic a jeho ministr kultury Pavel Dostál měl veliké problémy, protože pořád se stavoval nějaké církevní komise nebo vládní komise, současně byly i vládní církevní, které měly řešit požadavky církví a dokonce jel do Vatikánu na kovereček, ale v té době se žádné restituce neprosadily. Ani pokus o konkordát, který ministr zahraničí Cyril Svoboda dal do parlamentu, tak neprošel. Díky teda také ODS. No ale dnes je situace úplně jiná. Moje aktivita začala před rokem a půl, kdy jsem napsala krátký článek, komentář politický do deníku Právo, kde jsem psala o tom, že chystaný zákon o církevních institucích nemá právní podklad a že církev na vrácení těchto majetků nemá nárok. Poprvé v životě by to noviny Právo neotiskly. A já jsem byla hrozně rozčilená, protože tam píšu 15 let, tedy psala jsem. A říkala jsem to kolegům v Literárních novinách a oni mi řekli, tak to napiš pro nás. Pak mi volal šéfredaktor a říkal, prosím vás, Lenko, napište to dlouhé, ať je to tam prostě celá ta historie. Tak já jsem napsala článek, který měl 17 000 znaků a vyšel v Literárních novinách v říjnu. Hned to bylo na titulní straně, že jo? A pak ještě ve vnitřní stránka. A ten článek vzbudil velkou pozornost. Telefonovalo mi okamžitě mnoho lidí. Literární noviny, že to bylo intelektuálové, ale já jsem chtěla především oslovit je, aby si uvědomili, co se tady připravuje. A ještě vám ukážu tu vnitřní stránku.
pořád kardinál Aleš Vedný Sužbě, který mu jen napsal otevřený dopis, kde říká, že je otevřený žůl. Oni kradou, ale já už ho to zajímavé šel. Takže já jsem napsala odpověď a zase to vyšlo v těch literárních novinách. Na jedné stránce byla on, na druhé já, takže to bylo jako velmi příjemné, že čtenáři mají rádi, když je to v jednom čísle. Že? On pak už se přestal ozývat, protože pochopil, že to nikam nevede pro něj. No a tím začala vlastně můj dlouhý boj, který ještě neskončil. Do dneška neskončilo. Koncem minulého, teda roku 11, ta vláda si ten zákon už připravila a v lednu loňského roku on jednomyslně ve vládě odhlasovali, ačkoliv žádný z ministrů neměl podklady. Oni tam odhadují majetek, který se má vracet, co se týče nemovitostí, které budou vydány na 75 miliard, a co se týče peněžní náhrady za ty věci, které se vydat nedají, 51 miliard plus inflace. Čili dohromady zhruba 160 miliard. Ale nikdo nevěděl, o jaké nemovitosti jde, jak byly oceňovány. Oni zvedli ruce jednomyslně, celá vláda. A v těch novinách to vypadalo tak, jako že konečně dobré, hotové, všichni jsme rádi. Takže já jsem napsala trestní oznámení na premiéra a všechny členy jeho kabinetu. A mám kamaráda, který o tom chtěl natočit film, takže to se mnou nepodepsal, aby si nezavřel dveře, ale řekl, že mě doprovodí do Brna na nejvyšší státní zastupitelství. Bylo to v lednu, loni, a já jsem říkala, pojedeme autem, říkala, nepojedeme autem, pojedeme autobusem, protože autobus to nebylo riskovat, tam je 50 lidí. Takže v tu chvíli jsem pochopila, že jdeme do lokálu na množství. To je člověk, který píše o Kosovu a jezdí tam, natočil ten film Uloupené Kosovo, takže on ví, jaké metody se používají, když někdo je nepohodlný. Tak jsme dojeli do Brna, podali jsme to a hned jsme utíkali do první internetové kavárny a tam jsem napsala oznámení Čestce, co jsem udělala, proč jsem to podala, že zítra bude tisková konference. A ta konference teda jsem uskutečnila, ale ještě tam nepřišla televize. To bylo takové embargo, byli tam teda novináři, Četka a jenom ve zpravodajství o tom mluvili. Ale nebylo to, nebyla jsem hodně, nečetla jsem to, bylo to taková jako zpráva, která nebyla úplně, neprobudila ještě nikoho. A já jsem si říkala, no tak to je jenom začátek. V té loupeži jsou dvě strany. Jedna strana je ta vláda, která si tím chce něco přihrát nějaké z toho majetky. A druhou stranou je samozřejmě ta církev. Takže jsem napsala další trestní oznámení. A to je oznámení, kousek vám přečtu. V souladu se svým svědomím a morálním a právním cítěním tímto podávám na Dominika Ruku, povolání kardinál, sídlo arcibiskupský palác Hradčanské náměstí a další neznámé pachatele trestní oznámení pro podezření ze spáchání trestného činu krádeže ve stádiu pokusu, který jmenovaný a další spáchali se záměrem docílit převodu majetku z vlastnictví České republiky do vlastnictví jiných právnických osob, čímž v České republice vznikla škoda velkého rozsahu. Odůvodnění. Jmenovaný Dominik Duka a další neznámí pachatelé se trestného činu dopustili tím, když se jako organizovaná skupina podíleli na přípravě podkladů pro návrh zákona o majetkovém narovnání státu s církvemi, který byl dne 18. ledna
schválen všemi členy vlády a má být předložen k hlasování v parlamentu. A ty tam vyčísluju ty paragrafy a ty peníze a ty pozemky. No a když jsem udělala toto a zase jsem to podala tentokrát už na městském zastupitelství v Praze a druhý den byla tisková konference a tam už přišla Česká televize a v přímém přenosu odvysílala celé to moje trestní oznámení a to už vzbudilo všeobecnou pozornost. Takže jsem dostávala opravdu denně desítky, někdy stovky mailů. Lidé jako získali naději, že se dá něco změnit. Pochopitelně ta trestní oznámení nedopadla. Oni si to přehrávali z jednoho na druhý, takže z nejvyššího na městské, z městského na obvodní a tak. A já jsem to zase zvedala, protože jsem si stěžovala, takže momentálně to má vrchní státní zastupitelství, ale nevypadá to, že by to vyřešili, protože samozřejmě oni cítí, jaká je nálada a nemají zatím tu odvahu. Já jsem na ty lidi nezlobím, já chápu přímo takové místo, já jsem velmi složité. Výhodou svobodného povolání člověka, který, jak říkají Rusové, je na volných chlebách, je to, že se nemusím nikoho na nic ptát a můžu vlastně dělat to, co chci, což je v podstatě pro mě, já se to dělám vždycky, takže to není žádná změna. Ještě bych se teď na chvilku vrátila ke kauze Korunovační katedrála, o které jste určitě taky mnoho slyšeli. Tam šlo o to, že církev uchopila, že cestou navalení to nebude, cestou zákonů. A tak se rozhodlo, že zkusí soud, že bude žádat soud o určení vlastníka. A v roce 1994 probíhalo první líčení a mě volal kolega Zdeněk Máver a říkal mi, kde to je, že to je na obvodním soudu pro Prahu 1 na Ovocném trhu, v které místnosti a říkal, abych tam šla a abych to nahrála, protože on tam nechtěl, protože byl příliš známý, já v té době ne. Takže jsem tam šla s kamarádem Čemem Bokem a ještě předtím jsem zavolala do Čertky. Takže tam přišel štáb televizní a ta soudkyně vůbec nečekala, že tam budou novináři, takže ona byla absolutně zničená z toho. Ty televizáky teda vyhodila, mě vzala magnetofon, já měla dva, protože jsem měla v kapse, že se připravila na tyto věci. Mám tvrdou školu, že v desertu. No a ta paní soudkyně Libuše Fricová, která předtím dělala rozhody, tak nyní tedy měla na stole tu katedrálu a samosoudkyně. A ona všechny papíry jí připravili, ona ani nevěděla o co jde, ona jenom četla. Ona byla v roli soudkyně, která má katedrálu převést na církev. Četla dokonce i špatně, chvílema místo katolický, či byla kategorický. Bylo vidět, že ten proces je na její síly. Nicméně to překodecala do přestávky. O přestávce jsem si šla na vrchol vyměnit tu kazetu, točit v tom magneťáku. A když jsme se vrátili, tak už přečetla rozsudek, že to patří církvi. A nejenom katedrála, ale půl hradu. Takže já jsem nějak došla domů a přes noc jsem obstala na psacím stroji, že jsem neměla počítač. Ten přepis. A to bylo 26 stran, kde ona teda četla to, co četla a dala to církvi. Tak pak jsem šla za právníkem, který umí církevní právo a on mi řekl, že potřebuje ještě odůvodnění, že tohle to je jenom průběh líčení, ale že potřebuje přesně to odůvodnění, které chodí třeba až za měsíc poštou a pak za 14 dní se má dělat odvolání, pokud se chce odvolat ten stát. No a my jsme to odůvodnění nemohli sehnat, protože já jsem šla za kancelářem a on mi ho nechtěl dát. Říkal, že
mám jít za arcibiskupem, tak to nepřipadlo v úvahu. Nakonec jsme to získali listí, protože jsme poprosili jednoho kolegu, aby tam zavolal jako novinář poledne na ten hrad a řekl, že potřebuje pro Štern to odůvodnění a sekretářka to poslala faxem. Ostatní byli na obědě. Takže my jsme dostali odůvodnění a můj právník vypracoval odvolání. A mezi tím kancléř řekl, že nesmím už na hrad. Tak jsem mu to odvolání poslala do podatelny. A prostě běžely dny, zbývaly asi 3 dny do konce lhůty. A kdyby se ten hrad neodvolal, tak to platí ten rozsudek. Takže já jsem zase musela se chovat jako zlý člověk a v televizi jsem řekla, že pokud nedávám kancléř to odvolání, tak na ně dává trestní oznámení za to je paragraf asi 158, že nečinil vykonávání správy cizího majetku, že prostě porušil povinnosti. A on, protože pan Dobrovský mě znal, že z charty, tak věděl, že to podá to trestní oznámení a že on bude odsouzen, protože jeho povinnosti bylo bránit ten státní majetek. Tak řekl, že se tedy hrad odvolá a pak mi volal a říkal, že to stejně nedopadne, protože to nebude připravený a bude to jenom formalita. A já jsem řekla, máte to v podatelně. Takže oni se odvolali mým odvoláním. A kdybych tehdy, v tom roce 1994, s kamarády toto nepodnikla, tak od té doby už katedrála patří Vatikánu. Ono to pak trvalo, ten soud, ještě dalších asi 17 let. A pořád to bylo jednou ano, jednou ne, až nakonec v roce 2009 nejvyšší soud konečně, definitivně řekl, že katedrála patří státu a už proti tomu není žádné odvolání. Ale to si zkoušeli, jestli to bude soudně. Zjistili, že soudně to nejde, protože nemají pravdu, protože to nebylo jejich, takže proto teď vymysleli tento zákon. A ten zákon, když jsem podala ta trestní oznámení, tak samozřejmě vzniklo mnoho článků, stala se z toho kauza. Předtím to bylo takové jako jedna z mnoha zpráv, protože lidi neví, co je to hektar většinou. Oni neví, co to 200 000 hektarů. Já jsem z Moravy, já jsem z venkova. A já prostě si nedovedu představit, že by se vydávala půda církvi, že by se vydávaly lesy církvi, rybníky a podobně. Musím říct, že méně mi vadí ty peníze, protože peníze jsou jenom oběžilo. Ale dávat půdu pryč vlastně cizímu státu, to je neuvěřitelné. Takže jsem si říkala, že to všechno nevzdáme. No a napsali jsme dopis poslancům, kde jsme je oslovili, aby tento zákon neschválili, protože jak víte, v českém parlamentě, to je teda opravdu dvoreček velmi zajímavý, tak pořád ještě, a oni to bylo ještě pro ně lepší, mají převahu, že? Takže my jsme chtěli apelovat na jejich svědomí a pořád jsme to vysvětlovali. No nicméně první čtení dopadlo, já jsem se tam šla podívat, seděla jsem na té galerii, oni to poslali do druhého čtení s tím, že samozřejmě to musí jít připomínkám do těch výborů. A tento zákon, kde se mluví o tolika hektarech, vůbec nešel do zemědělského výboru. Chápete, jak je to na vodě celé, jak je to havadura. On nešel do rozpočtového, přestože tam jde o tolik miliard. Takže to řešil jenom ústavně právní výbor. No a ústav za jednání výboru až na výjimky je veřejné. Takže já jsem zorganizovala občany a šli jsme si tam sednout, když to projednával ústavně právní výbor. A
požádal jsem, tehdy byl předsedou Marek Benda, nechvalně známý, tak jsem ho požádala, když byla debata, jestli můžu promluvit, a on řekl, že můžu. My to hlasovali a odhlasovali, že můžu, a já jsem je varovala, aby to doporučili do druhého čtení. Já jsem říkala, zamítněte to a tak dále. Vysvětlovala jsem jim, že to vlastně je privnutí Masarykovi do očí, že to vlastně je ohrožení suverenity, neboť ten zákon je formulován tak, že opravdu proráží Benešovy dekrety. To tam je v těch paragrafech zakódované. Oni sice tvrdí, že to je vyrovnání s křivdami, které církve utrpěly v době totality, komunistické totality, a že rozhodné období je od 25. února 48, ale pak tam náhle mají rok 47, to je zákona 142, 1947, což byla druhá pozemková reforma poválečná. Takže oni, pokud prorazí toto, tak samozřejmě je to jasné, co se odešlo. A Marek Benda v tom parlamentě, já jsem se s ním teda ukrytla, a on mi říkal, ať nemluvím o Masarykovi. Ať tady nemluvím o Masarykovi. A já jsem říkala, a kde? Když ne v České sněmovně. Oni ho prostě chtějí úplně jako vygumovat. Pořád se s ním zaštěňují, ale ve skutečnosti všechny kroky, které se dělají, jsou proti němu a proti principu jeho první republiky. Já jsem pak vystoupila na několika demonstracích, taky při výročí Jana Husa, kde jsem toto vysvětlovala, že to je útok na principy Masarykovy republiky a v podstatě na naši ústavu. No, tak druhým čtením to prošlo takovou podivnou situaci, kdy sociální demokrati nebyli v prvém počtu. Takže jsem se rozčilila, protože jsem myslela, že v takovéhle bitvě ty kluky musí být, ale oni se zachovali tak, že to prošlo prostě do toho třetího čtení a tam jsme teda bojovali dál, ale jak víte, se to několikrát odkládalo. Vždycky, když byl hrozila Karolina Pík, že něco, tak se to odložilo ze dne na den a nakonec to schválili 8. listopadu, v den výročí bitvy na Bílé hoře. To je až neuvěřitelné. Já jsem totiž napsala scénář filmový o bitvě na Bílé hoře, takže já toho 8. listopadu 1620 mám opravdu prožitý, protože jsem to psala hodně. A když oni po půlnoci, 30 minut po půlnoci to odhlasovali, a to prosím, tam byl hlas kriminálníka proti. Oni si ráno přizvali 3 nový poslance, odesánci, že 3 odstoupili. A oni místo toho vzali 3 nový. A jeden z nich byl nepravomocně odsouzený, ten už je v base. On ten zákon ani nečet. On zvedl ruku, že dáme 160 miliard a on nevěděl vůbec, o čem hlasuje. Tak chápete, že toto, když člověk sleduje, tak přestává mít jakoukoliv iluzi o tom, co to je česká demokracie. Takže jsem pokračovala, několikrát jsem byla v televizi. Myslím si, že můžu něco, že jsem svědek toho,